interakce, akci. Pořad s vámi na téma, které vybíráte vy. Telefonujte do vysílání Svobodného vysílače CS. Je tu prostor pro vás. Interakce v akci. Ano, vážení posluchači, jsem tu opět dnes, již snad naposled tento týden, i když možná, kdo ví, jestli ještě zítra nebudu mít pořad s panem VK. Uvidíme, jak to všechno dopadne. Nabídl jsem se tentokrát, nejedu na žádnou akci, nebo žádná není, takže je možné, že mě ještě uslyšíte zítra. Pokud ne, tak určitě v pondělí zase s Jardou Chvátalem. Ale dnes už tu máme interakci v akci, která bude dnes pouze už 50-minutová, čili hodinová, řekněme, zhruba. Neboť bude následovat pořad s reformou společnosti s Jiřím Schlimbachem a Liborem Mikšem. Jak již vždy říkám na tento pořad, já se velmi těším, neboť je to pořad, který je pořad mého srdce. Je to přesně o tom, o čem bych chtěl, abychom se na Svobodném vysílači neustále bavili, stále dokola a přibírali víc a víc takových lidí, kteří by byli schopni se o tomto tématu bavit, neboť to je téma, které ukazuje, jak by mohla fungovat společnost úplně na jiných principech. Prostě jiný systém, místo konkurenční, současný a dravčí, tak by to bylo na principu spolupráce. Je to ohromný rozdíl. Jestli se to někomu nezdá, tak věřte, že to je opravdu nebe a dudy. Prostě neskutečný rozdíl. Všechno by fungovalo, dalo by se říct, že skoro všechno úplně obráceně. Takže určitě za tu hodinku nevypínejte Svobodný vysílač. Naopak, buďte aktivní v tomto směru. Snažte se o věcech přemýšlet konstruktivně. Snažte se prostě vymýšlet, domýšlet věci do konce, ale nikoliv dle tohoto současného systému, který je totálně zvrácený. Takže nemá smysl v příští debatě volat a říct, ty to nesmysl, říkáte hlouposti, dneska to taky tak nefunguje, nikdy to tak nefungovalo, nemůže to tak fungovat zas. Ne, opak je pravdou. Právě, že opačně, než to funguje dnes, ve většině jaksi případů, by to fungovalo správně. Dnes to opravdu funguje z donucení a velmi, velmi, velmi těžko. 90% se říká, že 90% potravin a výrobků pro naše živobytí se vlastně vyhazuje, protože se to nespotřebuje. A to už je do nebe volající záležitost, neboť jak vidíte, je stále méně vody, což je taky asi uměle udělaná záležitost. Pokud ne, tak na to dle mě taktéž člověk nemá tak velký vliv, jak se tomu přisuzuje, i když tento systém skutečně drancuje a vyčerpává přírodu, jak jen skutečně mu to ta příroda dovolí. Je to neskutečný, jak se drancuje příroda, nerostné bohatství a podobné záležitosti. To vše by nový systém, jaksi, nechci říct, neumožňoval, ale nebylo by to nutné. Nebylo by to nutné, neboť současný systém musí žít na růstu pořád dál a dál, ale ne na růstu kvality a ne na růstu spotřeby, což je opět ohromný rozdíl. V novém systému, na spolupracujícím systému, by byl nikoliv růst spotřeby, ale růst kvality. Čili spotřeba by patrně klesla, nechci říct na úkor, ale díky kvalitě.
Ano, který by to fungovalo úplně jinak. Ale to jsem jenom tak trochu navodil to, o čem se patrně budeme bavit v příštích dalších třech hodinách od 18 do 21 hodin. Ještě jednou řeknu, je to s inženýrem Jiřím Šlimbachem a s inženýrem Liborem Mikšem. Možná, že se ukáže na závěr pořadu ve vysílání ještě další inženýr Petr Ježek, který taktéž přislibuje účast, ale vždy mu do toho něco vleze. V současné době prý má někde nějaký zase jednání, tak já nevím, ale od 8 hodin by se teoreticky mohl přidat do naší debaty, stejně jako se můžete kdykoliv přidat vy. Tak, a teď už interakci v akci. Co to je za pořad, jistě víte, to vám nemusím ani říkat. Vy můžete volat na telefon 608 12 14 19. Můžete se na určité věci ptát, třeba mě, nebo navzájem, protože je možné zavolat na Skype, na telefon, všude, můžete se mezi sebou bavit, můžete mezi sebou prostě diskutovat a já bych ideálně měl být jakýsi jenom prostředník, neboli svobodný vysílač by měl být jakýsi prostředník toho, aby vy jste mezi sebou mohli pokud možno konstruktivně diskutovat. Takže to je záměr tohoto pořadu, který tu s námi už je asi 5 let. Stále se drží a stále je relativně dost poslouchaný, i když samozřejmě jsou pořady, které jsou poslouchané mnohem více, ale, jak již mnohokrát říkám, je mi úplně jedno, kolik lidí, který pořad poslouchá, neboť na tom nám absolutně nezáleží. My totiž žádné reklamy nemáme pořadu, možná někde na YouTube se opět objevily nějaké reklamy. Strpte to, pokud to nechcete strpět, protože nám to přináší sem tam nějakou tu korunu, je to fakt. Tak pokud to nechcete trpět, ty reklamy, je možné ve většině případů přeskočit, a nebo si poslouchejte pořad, který teda není s obrazem, ale někomu to nevadí, přitom si něco dělá, tak to poslouchejte normálně z našeho archivu, kde prostě žádné reklamy nejsou. Prostě na našich stránkách, v našem vysílání, živém vysílání, prostě reklamy nejsou a proto nám je vcelku jedno, kolik lidí to poslouchá. Ono totiž, když to má poslouchat tisíce lidí a nic si z toho nevezmou, z toho pořadu, no tak je lépe, když to poslouchá 100 lidí nebo ještě mín, to je úplně jedno, a vezmou si z toho něco. Opravdu začnou trochu o věcech přemýšlet a podobně. Proto taky ty reklamy tady do toho nedáváme a necháme to na vás. Pokud nám něco něčím přispějete, je to samozřejmě vaše dobrovolná záležitost. My to vyloženě nežádáme a můžeme fungovat i úplně bez příspěvků. Až tak dalece jsme na tom, protože my to prostě neděláme z komerčních důvodů jako mnozí ostatní i alternativci. Takže asi tak, vážení. Stejně jako nový systém by taky nebyl založený zdaleka na reklamě, ale pouze na informacích, a to relevantních, čistých, pravdivých informacích o určitých výrobcích, o určitých záležitostech, prostě o všem. Nebylo by důvod jakkoliv lhát, protože konkurence by neexistovala, ale existovala by spolupráce. A tam je úplně jedno, jestli to vyrábí jeden nebo druhý, protože ve své podstatě je to skoro jedno.
ta konkurence prostě je v současné době naprosto na škodu. Ano, ač mnozí říkají, že díky konkurenci jde vše dopředu, tak pravý opak je pravdou. Nemáte s čím srovnávat. Skutečně nemáte s čím srovnávat. A pokud byste měli někde jinde izolovaný spolupracující systém, tak by to musel logicky dotáhnout mnohem, mnohem dál. Já nevím, jak víc to mám říci, mnozí se možná budou smát, mnozí se budou ušklíbat, ale skutečně to tak je. Z logiky věci to prostě tak je. Vemte si, kolik firem dnes spolu soupeří o stejnou záležitost. Já nevím, výroba televize. Kolik firem vyrábí televize? Každý se snaží to vyrobit nějakým způsobem co nejlépe. Co mu to vydá energie? Co mu to vydá prostě na těch výzkumných úlohách? Co tam toho prostě, jak si se ztrácí ty energie? A dělá to každý. Každá ta firma to dělá. Tají si informace. Teď je tu zase biznis v tom, jak se informace kradou, jak se to vše prostě tímto způsobem, já nevím, špioní, nebo jak to říci. No, představte si, že by existoval jeden vývojový prvek, který by v tu chvilku to dotáhl už ve skutečnosti mnohem, mnohem dál. Proč ne? Pokrok lidstva nezastavíš a v okamžiku, když by si všichni tu sílu upřeli jedním směrem a nešli by proti sobě, nekonkurovali by si, museli bychom být ještě mnohem dál. Nevznikaly by války, jako války vždy byly o tom získat něco od druhého, který si to jaksi tajil. Jednalo se i o nerostný bohatství a podobně, to vše již by nebylo zapotřebí. A o nic jiného v těch válkách nikdy nešlo. Nikdy nešlo o nic jiného. I když se to vždy skrývalo úplně pod jiné věci, ve skutečnosti to bylo vždy boj o energie, o suroviny, o prostě jídlo, o takovéto věci. To by již nemuselo být. Neboť spolupracující systém by byl pro každýho, tyto věci by bylo pro každýho a kdo by vyráběl, ten by vyráběl. Spotřeba by byla mnohem menší, čili nebylo by třeba ani tolik chodit do zaměstnání. Bylo by to, no, to vše se možná dozvíte právě v tom pořadu následujícím. A já jsem to měl připravený takový krásný článeček, který bych potom ještě okomentoval k tomu, pokud teda nikdo nemáte nic k tomu, co tady říkám, nebo pokud byste nepřešli s něčím novým, o čem byste se chtěli bavit. Ještě jsem tady něco, ale to nemá nic společného s dnešním pořadem. Takže pokud chcete, zavolejte, abych něco nerozjel a vy potom zavoláte a bude to úplně o něčem jiném, což potom vypadá tak divně, že se to tady tříští a takové věci se dějou. Takže já možná bych tam dal jednu písničku, i když já tu nemám možná žádnou připravenou. Já se ještě kouknu tady a po té písnice, pokud nikdo nezavolá, no tak pojedu to, co jsem tady slíbil. Písnička je od kapely Low Beat, opět, já velice rád ji hraju, a jmenuje se Poboskám ťa. A musím si to tady trošku připravit,
Pustím to tam a po té písnice to tam potom rozjedeme, ano. Pobuskám ťa. Poboskám ťa nežne na úsvite, poboskám ťa ticho na vlasy, naše nežné rána v malom byte, usmievaš sa krásne, spala si. Poboskám ťa, kde ti kladiem dlane, keď to ani mesiac nevidí, krásne sa nám nikdy neodstane. Lásku tu sme navždy zdedili. Boskami ti všetky hádky splatím, raz a navždy celkom načisto. Čo sa stane, to po boskoch platí, v daždi a aj slnku zlatistom. Nemusíš nič úsmevom na pochop, že som iba nenormálny chlap. Že v bludisku zachmúrených rokov strácal som sa, takto prosím cháp. Poboskám ťa nežne na úsvite, poboskám ťa ticho na vlasy, naše nežné rána v malom byte, usmievaš sa krásne, spala si. Poboskám ťa, kde ti kladiem dlane, keď to ani mesiac nevidí, krásne sa nám nikdy neodstane, lásku tu sme navždy zdedili. Boskami ti všetky hádky splatím, raz a navždy celkom načisto. Čo sa stane, to po boskoch platí, v daždi a aj slnku zlatistom. Nemusíš nič úsmevom na pochop, že som iba nenormálny chlap. Že v bludisku zachmúrených rokov strácal som sa, takto prosím cháp. Boskami ti všetky hádky splatím, raz a navždy celkom načisto. Čo sa stane, to po boskoch platí, v daždi a aj slnku zlatistom. Nemusíš nič úsmevom na pochop, že som iba nenormálny chlap. Že v bludisku zachmúrených rokov strácal som sa, takto prosím cháp. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype svcs.vysílání. Tak jsem tu zpátky, já se ještě musím kouknout. Zdali mám zaplý telefon. Mám, nikdo nevolá. Ano, je léto, je fakt, že mnozí lidé jsou raději venku, než aby poslouchali od 17 hodin svobodný vysílač, neboť si ho můžou pustit třeba i ze záznamu, což je ale ochudí o tu interakci. Takže vážení, a možná, když to budete chtít vidět na videu, tak tam může být i ten problém s těma reklamama. Tím taky právě chci vyzývat, že v živém vysílání žádné reklamy nejsou. On to dělá víceméně YouTube si sám. My to ani na to moc velký vliv, trošku taky, ale velký vliv na to většinou mít nemůžeme. Takže já tady jsem našel, nebo mi přišel takovej článeček. Jmenuje se to Babička. Ano, je to povídání o tom, jak srovnává se současný život s životem před, já nevím, 50, 60 lety. Někomu to může přijít jako jistá nostalgie, někomu to přijde k zamyšlení, někomu prostě
řekne, že to je normální život, pokrok jde dál, ano, všechno je možné. I tak je to možné brát, i tak je to možné brát. Já jsem si, když jsem si to četl, tak jsem se nad tím trošku zamyslel. Vzpomněl jsem si na své léta, když jsem ještě znal prababičku, která se narodila ještě před minulém století, někdy v roce 1875 nebo nějak tak. No, nebo 80, já přesně nevím. Ale to byla taková prostě ještě žena. No, kéž by dnes byli takoví lidé. Ano, ona neměla samozřejmě žádné vzdělání, byla ráda, že umí číst, psát, počítat, ale ve skutečnosti tak čistá a dobrá duše, která prostě si na nic nehrála, a to je ono. Takových bychom potřebovali mnohem, mnohem více, kteří jsou schopni takto uvažovat. Takže tady je takový článeček o tom. Zkuste mi trošku poslouchat a případně zavolejte. Jednou večer si babička s vnukem povídala o současném životě. Najednou se vnuk zeptá babičky. Babi, a kolik je ti vlastně let? Babička se zamyslí, pak si přitáhne vnoučka k sobě a začne mu odpovídat. No než bych ti měla jen říci roky, raději se ti pokusím vysvětlit. Tak poslouchej, vnoučkovi by to stejně asi nic neřeklo ty léta, ale to, co mu pověděla, tak tomu asi trošku zaujalo. Narodila jsem se před televizí, kopírkou, kontaktními čočkami, antikoncepčními pilulkami. Nebyly policajní radary, kreditní karty, laserové paprsky. Ještě nevynalezli klimatizaci, ani sušičky. Oblečení se vypralo a pověsilo na čelství vzduch, aby uschlo. Člověk nebyl na měsíci, neexistovala trysková letadla. Vdala jsem se za tvého dědečka, žili jsme spolu, v každé rodině byla maminka a táta. A tady je právě to zajímavé, jak tady píše, v každé rodině byla maminka a táta. I já si vzpomínám, jsem žil na vesnici jako dítě, a pamatuju si snad z celé vesnice, kde bylo nějakých 100, možná 150 rodin, nevím přesně, že pouze jedna rodina byla víceméně nekompletní nebo rozveden. A na ty se opravdu koukali velice zvláštní. Já jsem to vůbec tenkrát nemohl pochopit, jak je možný, že to dítě, s kterým jsem kamarádil, já, s kterým jsem chodil do školy, že má jenom mámu, že vlastně s ním nežije v rodině i táta. To bylo pro mě docela takové nepochopitelné. Když si to porovnáme s dneškem, tak si to vezměte. Dřív, nebo respektive v současné době, je snad přesný opak. To je náhoda, když už někdo je opravdu sezdaný, tak se říká, mají děti, a žijou spolu v jednom bytě, v jednom baráku, v jedné rodině a ta rodina je kompletní. To už je opravdu náhoda. Především tehdy, když dnes vidíme, že se všude prosazují ty genderové záležitosti a umělý otěhotnění a já nevím, co všechno, ty homosexuálové. No, je toho hrozně moc a moc a moc a jasně to svědčí o tom, že je tu vedený takzvaný frontální útok na rodinu, na takzvanou první prioritu řízení. To znamená, že v tu chvíli se ta společnost opravdu jaksi rozkládá, rozděluje a nevěští to opravdu do budoucna nic dobrého. Dřív to tak nebylo. A není to tak dávno. Je to zhruba těch 50 let. Půl století. No, pro někoho to je možná šílená doba, ale já si to prostě ještě tak pamatuji. A taky jsem si na to nějak zvyk, že to je dnes už normální. Ale tenkrát jsem to opravdu jako dítě
nemohl pochopit, jak je to možné, že nemá, že ta rodina není kompletní. Z celé vesnice jediná, si vzpomínám do dneška. Takže tady je vidět, jak se to vše dělá takovou tou metodou salámovou, nebo je ten princip, jak se vaří žába tak dlouho, až najednou zjistí, prostě, že je uvařená. Ona to nezjistí už, protože ona v tu chvilku je, jaksi už nežije, takže už to nezjistí, ale prostě se uvaří a tím pádem se zničí. Dnes se to dělá to samý a už jenom z toho důvodu, že dřív to tak prostě nebylo a dnes to tak je. A vidíme, že současnému systému to vyhovuje. Neboť když dnes žijou lidi single takzvaně, tak a každý má svůj byt nebo žije někde jinde, no tak systému to vyhovuje z toho důvodu, že musí být byty dva, což jsou hezký peníze, lidi se na to musí půjčit a už je mají, že jo, už je mají, už je prostě chytli do svých sítí, lapili. Každý musí mít, já nevím, dvě televize, pokud ji nevyhodí z okna, nebo z té rodiny už jsou najednou dvě televize, nebo ještě více, protože dneska už je televize pomálu i v koupelně, což taky vyhovuje, že jo, protože jakákoliv spotřeba větší tomuto systému vyhovuje. Dvě lednice, prostě všechno minimálně dvakrát tolik a to je ono. I z tohoto důvodu samozřejmě to systém a ti, kteří ho ovládají, dělají, aby rodina nebyla kompletní. Druhá věc je to, že společnost hrubne samozřejmě díky tomu. Lidé se nejsou schopni na něčem domluvit. Lidé prostě mají problémy mezi sebou. Školství nefunguje, protože v okamžiku, když tam přijde nějaký ten rodič do té školy a řekne, že její dítěti je ubližováno třeba, že to, tak je z toho velký problém. A naopak, když její dítě nebo jeho dítě, neříkám už záměry ani jejich dítě, protože to už je málo, když zlobí tak a stěžuje si někdo, no tak ty rodiče řeknou, že to není jejich problém, že to je problém té školy a ty zase nemohou nic dělat, protože na to dítě nesmí sáhnout, to dítě si dělá, co chce. No, prostě rodina je totálně rozvrácená a s ní samozřejmě i ta společnost, která je konkurenční. Takže to by se opět změnilo v případě, že by fungoval systém jako spolupracující. Pak by se to určitě změnilo. Tak to v případě této konkurenční společnosti na principu úročených peněz je velký problém, aby to jakkoliv mohlo fungovat. Takže to je k těm rodičům a k té rodině. Takže žili jsme spolu v každé rodině byla maminka a táta. Muži ještě nenosili náušnice, ano, to je pravda. Narodila jsem se před počítači, paralelním studiem a skupinovou terapií. Lidé nechodili na preventivní prohlídky, nýbrž je lékař dle potřeby posílal na krev a moč. No, s těma preventivníma prohlídkama já si myslím, že minimálně na to TBC, to je ta tuberkulóza, že se chodilo už tenkrát, ale na jiné určitě ne. A jak je vidět, nebylo to ani moc potřeba. Protože patrně se žilo podstatně zdravěji. Vzpomínám si na dobu, prostě když se koupilo mlíko, tak vydrželo maximálně 1-2 dny, když bylo v chladu. Hotovo, nebylo to žádný upravený chemicky, dneska to mléko v té krabici teoreticky vydrží roky. A pak ho vylejete a ono je fialový. No, asi vás napadne, že to bude asi z krávy milky, že jo, fialové, ale není tomu tak prostě, ale pořád to chutná jako mlíko, což je naprosto nepochopitelné. Tenkrát to prostě tak nebylo. Potraviny se kazily mnohem více,
díky tomu, já už jsem to říkal, se neobjednávalo takové množství těch potravin do obchodů. I když my jsme byli potravinově tenkrát soběstační, než se říká, že byly obchody prázdné. No, jednak nebyl tak velký sortiment, což si zase na druhé stranu myslím, že to nebylo až tak moc důležité, protože to je zase věc konkurence. Ano, tenkrát byly podle mě velice kvalitní věci, ale bylo jich mín. Bylo jich podstatně mín, ale byly kvalitní. A vůbec si myslím, že by bylo, nebylo na závadu se k tomuto stavu vrátit. Ano, aby to bylo kvalitní a nebylo toho tolik. No a proč nebylo tolik zboží tenkrát, především teda potravinových v těch samoškách a podobně, jak to dřív bylo. No tak, protože to nevydrželo tak dlouho v těch obchodech, ano. Nemělo to takovou trvanlivost, čili každý byl opatrný na to objednat toho víc, aby mu to nezbylo. Především v pátek, kdy už byla otevřena jenom v sobotu dopoledne a to už se opravdu doprodávaly jenom takové zbytky, aby se to přes neděli neskazilo. Takže to byl možná jeden z důvodů, že v těch obchodech zdaleka nebylo tolik zboží, jako je tomu dnes. Takže vážení, nemyslím si, že by tenkrát něco, co člověk potřeboval, se nesehnalo. Vždy se to sehnalo. Cena byla všude stejná, takže se schánělo. Dnes se zase schání co nejmenší cena určitého zboží, že? Takže zase scháníme, zase se honíme jako pitomcí za tím. Takže vlastně zas tak až moc se toho nezměnilo, akorát, že dnes máme kvantitu, nikoli v kvalitu. A co je lepší podle vás? Kvantita? Mít všeho přehršle? Topit se tady v všelijakých pitomostech, věcech, které stejně nepotřebujete? A nebo mít jenom pár věcí, které potřebujete k tomu životu, opravdu ty, které potřebujete, ale je to kvalitní a vydrží to. Co si myslíte, že je lepší? Schválně by mi zajímalo váš názor nebo váš poznatek. Vy jste zavolali, co je lepší, jestli kvantita nebo kvalita pro vás. Třeba pro někoho je lepší ta kvantita. Potřebuje mít prostě všeho hodně a každý půl roku nebo každý dva měsíce nový mobil. Teď na to mám, si na to vydělám, tak budu mít furt ten nejlepší mobil. No tak budiš, no tak... Já se přiznám, že jsem někdy taky takový tendence měl a občas je mám, ale minimálně už na tom pracuju. Uvědomuju si to, že toto není dobře. Ale jsem takový trošku ten typ, ten technický a člověk má rád ty nové záležitosti. Mimochodem, dnes jsem se dozvěděl v televizi, od toho našeho Karla Havlíčka, myslím, že to je ministr průmyslu, když mluvil o dostavbě jaderných elektráren, no, budiš, nicméně zase si myslím, že pokud by se opravdu vhodně jaksi namixovaly ty obnovitelné zdroje, to znamená vítr, voda, slunce, ano, možná ještě jiné, ty geotermální energie, všelijaké takovéto věci, různé přílivové elektrárny a podobně. Takže bychom tu energii byli schopni vyrobit, kterou potřebuje lidstvo, minimálně z 50% i tímto způsobem. Mimochodem Německo na to najelo a už je to pěkných pár let, co nemá jaderné elektrárny a nevypadá to, že by mu to nějak vadilo. Mnozí řeknou možná, že ho my třeba a okolní státy ho dotujou tou energií z těch svých jaderných elektráren. Budiš, možná, že to tak je, možná, že ne, ale pochybuju, že by takový stát jako Německo šel do toho rizika, že mu potom někdo řekne, hele, víš co, sami máme málo, prostě
nemáte svou elektřinu, nedá se nic dělat, máte smůlu. Další věc možná je, že to Německo už nos má tak v hrsti, že už nemáme vůbec šanci to ovlivnit. A když prostě Němec nebo Evropská unie, potažmo Německo, že a Francie řekne, vy ji budete vyrábět pro nás v těch jaderných elektrárnách, tak to prostě bude. A šmitec, ano. Takže až takhle dalece už jsme možná i dospěli. A teď jsem zase zapomněl, ten jsem to tak rozvinul, že jsem zapomněl to, co jsem chtěl původně říci, jaká tam byla pointa s těma energiema. Jo, že jsem se dozvěděl, že 5G sítě mají být u nás do roku 2015 všude. Moment, máme telefon. Hezké odpoledne, jste vysílání rovnou, kdo pak volá? A já nic neslyším. Proč nic neslyším? Haló, haló? No. Nevím, jak je to možné, ale neslyším nic. A to si myslím, že to mám v pořádku. Občas nějaký takový škrknutí. Takže, co se to děje? Já takhle zkusím ten telefon. Ale z telefonu mi to jde, takže problém bude asi na straně volajícího. Zkuste zavolat ještě jednou. Je to podivný, ale opravdu, opravdu nic neslyším od vás. Tak. Nemůžu si pomoct. Neslyšel jsem nic. Takže zkuste zavolat někdo jiný, jestli to byla chyba na mé straně nebo na straně volajícího. Ale z telefonu mi to leze do počítače. Takže 5G sítě. Pan Karel Havlíček, vždycky říkám Borovský, ministr průmyslu, se holedbal a chvástal. Aha, tak máme tu další telefon. Tak. Ježišmarja, teď jsem zase pro změnu dal obsazovací tón. Já se hrozně omlouvám. Jsem z toho byl nějaký zmatený teďko. Zavolejte mi ještě jednou, prosím, z toho čísla 635 na konci, myslím, že to bylo. Já jsem vás omylem vymáčknul, takže prosím ještě jednou. Ano, tak. Tak co teď, slyšíme se, haló? Já vás slyším dobře. Teď já taky už. Dobrý, výborně. Ano. Tak já jsem 69. ročník. Ano. A asi máte pravdu, jenomže já tady pocházím z nějaký dílny, která má možná 40 čísel baráku. Mm-hmm. Všichni měli barvou televizu, všichni měli ledničku. Kdy? A všichni měli dva mrzáky, takže vlastně za starého režimu. Ano, já vím, já si to pamatuju, když jsem s otcem měl do Litovského Mikulášu, tam jsem si koupil dva mrzáky, protože jsme měli kačeny, husy, jané, králiky, prase. Jasně, v Třebiči asi to koupit nešlo. Dobře, to přijímám, ale když jako chtěl, tak to člověk zehnal. Ano. No, takže jako zase na druhou stranu, jako že by lidi byli úplně jako mimo v té době, to si jako nemyslím. Takže všude hrčeli dva mržáky, všude hrčela televiza, všude hrčela jako jeho lednice, takže lidi jako, no, možná se to nedalo koupit třeba v Elektře, nebo já nevím, jako jak to takhle se jmenovalo, nebo si jako, na to ani nechci pamatovat, ale aby někdo neměl kvůli tomu, že si zastali o režimu, nemohl koupit mržák a neměl kavle maso, tomu nevěřím. Je to tak. Říkáte dobře, nevěřím tomu. Je to tak, nevěřím. Říkám vždy, že tenkrát se říká, že nic nebylo, ale všechno se sehnalo. Dneska všechno je, ale zkuste něco sehnat, opravdu to, co potřebujete, jo? Tak to je velký problém. Jo? Všude vám nabízí tisíce všelijakých sraček s prominutím, nekvalitních, ale no. Když něco opravdu chcete, tak to neseženete. Tenkrát to šlo. Ale jak jste to viděl s tou kompletností té rodiny tenkrát?
Je to tak, jak jsem říkal, taky bylo to tenkrát, tak i když vy jste zase o 10, o 11 let mladší, takže už to mohlo trochu tenkrát být horší, ale byly ty rodiny kompletní, nebo už tenkrát taky ne, tam u vás jste Ale byly. Samozřejmě, že to fungovalo úplně jinak, ale byly. Všichni byli vděční, že třeba, protože tenkrát stačilo, aby někdo měl to prase, nebo aby měl nějakou tu zahrádku, a něco jí pěstoval. A tím lidem, protože já si pamatuju, já jsem šel na vojnu v 88. Jako to jako stačilo, aby tady měl člověk trochu brambor, já nevím, možná nějaký to vajíčko, a ti tanci ušetřili. Dneska to je celkem, jako myslím, že to jako je to zbytečné, protože tenkrát to mělo hodnotu to, že když jako někdo bude mít nějakou tu slépku, dá si možná tu kačenou husou, tak spousta věcí nemusí kupovat, jenže dneska musí kupovat úplně všechno. No, bohužel, no. Bohužel je to tak, no. Ale je to z toho důvodu, že ty rodiny prostě nejsou kompletně drží spolu, udělají si barák, kde si střihají jaksi trávník, a běda, kdyby tam nějaká slípka jim něco jaksi vyhrabala, že? To by bylo veliký zle, takže ty slípky nemají, místo toho tam mají psíka jednoho a každý den střihají to, ty trávníky, aby to měli všichni moc hezký. No. Ale ani v tom, ani tam pomálu potom nejsou, jo, protože musí se furt honit někde za penězma. Vždycky přijedou, rychle to tam všechno posekají, všechno to já nevím, a zase do práce. A no, ani na ty děti nemají čas. No, je to opravdu těžký. No, tady jde o to opravdu, že ta rodina je opravdu ten základ, to je ta první priorita, aby stát fungoval. No, a to nám bylo prostě, to bylo totálně rozvrácený. Po vzoru západu. No to jo, a to si pamatuju o generaci kulky, který jsem tady jako vyrůstal, jako, a oni byli o nějakých 10, 12, dál asi ne. Let, jako. A ti všichni šli dělat do JZD, protože proč? Za první deputáty, za druhý jim dali byty, ano. A co oni by si dělali nějaké starosti, někdy nějaké hypotéky, tak to. To vůbec nebylo dřív. Vlastně, traktoristi, já nevím, co, jako co už bylo, prostě šli a někdo prostě řekl, hele, já ti to dám byt, vem si ho a nedávaj mi nic. Jako, já ti to dávám prostě jen tak. Jo? Ano, přesně prostě tak. To je dneska přímo zakázaný. Ano, no, něco dát ano, někomu ano. Je prostě zakázaný, protože tím ano. Se vyhýbáte placením daní, když někomu něco dáte. Jasně. Ano, tím vy to musíte přiznat a musíte z toho zaplatit daně. Představte si to, takže je to zakázaný ano. Darovat jen tak z ničeho nic. Ano. Je skutečný. Ale cokoliv, je to, skutečně to tak je. Takže díky moc za váš postřeh. Máme tu další telefon. Děkuju. Jasně, v pořádku. Dobrý, naschle. Tak, máme tu další telefon. To je, myslím, paní Jana. Máme další telefon. Děkuju. Jasně, v pořádku. Haló. Haló. Dobrý odpoledne, pane Hláska. Dobrý odpoledne, paní Jano. Já jsem se chtěla zeptat, vy jste říkal ta síť 5G, že pan Havlíček se zavázal, nebo že to bude ano. Do roku 2015. 25, samozřejmě. Tak to mě, to jsem, no tak. No tak to máme řekl. pět let, to není dlouhá doba. A on říká... Není, ale já si myslím, že by se to do té doby mohlo natolik profláknout, že by mohli lidé projevit větší odpor a přímo demonstrativně prostě třeba nepoužívat televize, odhlašovat mobily a podobně. Já nevím, paní Jano, to nevím, asi... Myslíte, že ne, že by to, to asi nepomohlo? To asi nevím. Já si myslím, že by to mohlo být pouze změnou toho systému. Ano, protože jinak to opravdu není možné. Ale takový optimista nejsem, že za 5 let se změní systém. To si zase nemyslím, že to bude tak rychle. Ten systém, když se změní, tak to bude ze dne na den.
Věřte mi. No, anebo taková ta tendence, jo, aby to fungovalo, to rozhodnutí bude ze dne na den a pak to půjde šmájem. Pravdu máte, já jsem poslouchala pana Tichého, jeho takový ten ekonomický sestřih, a on tam hovořil o tom Bazilej 3 a ty vysocí pánové, prostě ty, co rozhodují, tak odložili svá rozhodnutí o 3 roky. Mm-hmm. Platnost, že teda zlato bude jako měná peníze. Mm-hmm. Jo, ale to nikdy není řečeno, že to nebude za 3 roky odloženo, ale může to být klidně za rok nebo za půl roku. Oni to rádi udělají s překvapením. Mm-hmm. Jo, s tím musí každý počítat. A je pravda, že když tohle to nastane, vlastně se zhroutí měna, když se to tak vezme, tak určitě nastane takový nějaký ten chaos a mohlo by to přinést nějaký změny, protože spousta lidí si vůbec tohleto nebezpečí neuvědomuje a budou zaskočeni. Zaskočeni. Samozřejmě, že nebudou zaskočeni ti, co vás poslouchají, ty se na to připravují, jo. To uvidíme příští pořad, kolik lidí to bude poslouchat, kolik lidí bude volat a kolik lidí se na to bude ptát, protože já vždycky říkám, a uvědomte si to, paní Jano, pokud by teď došlo ke zroucení měny, byl by to ohromný problém. Nepřejte si to. Bylo by to šílený. Ke zroucení tohoto systému může dojít až tehdy, když na to lidi budou připravení a budou sami vědět, co dál. Protože ti vládci tohoto světa, ty jim to neřeknou, protože ti by tím pádem přestali vládnout. A ono se jim to velmi, velmi, velmi zablouvá. Rozumíte? No, takže je to všechno obráceně. Nejdřív musí prostě dojít k poznání těch běžných lidí, nějakým procentu, až potom by se tento systém měl zhroutit. Bude-li tomu obráceně, nedojde k tomu, že by to bylo lepší. Nedojde. Bude to ještě horší, protože se to chytnou ještě větší zlo než v současné době. Ano? Já mám takový pocit, ale že to bude tak, jak jsem to řekla. Prostě nenadále ze dne na den, jak jste říkal, to s tím souhlasím. A oni nemají zájem, aby to proběhlo nějak. Oni chtějí vyvolat ten neklid mezi lidma. Mm-hmm. Jo. To je právě to, že to, co oni chtějí, tak zřejmě lidi tomu nezabrání, protože jsou to ignoranti, ti lidé. Mm-hmm. Jo. Jsou ignoranti a nemají zájem prostě vnímat nebo přijímat nové poznatky, které poskytují vlastně tyhle rádia. Nedivte se jim, prostě když o tom lidé nepřemýšlí, když prostě se nechají uchlácholit tím, že se jim říká, že žijeme v tom nejlepším, v čem kdy jsme mohli žít. Možná, že to tak i je z hlediska materiálna, ano, asi ano, díky té technickému pokroku, to asi ano, ale mohlo by to být mnohem a mnohem lepší. Ano, když někdo říká právě, že to je prostě to nejlepší, ta demokracie, co tu máme, je to nejlepší, co tu můžeme mít, a oni jim na to skáčou, pak nemají potřebu přemýšlet o něčem jiném. To je naprosto logické. Jinak jsem chtěla ještě říct, že jsem vás včera poslouchala, pana Peroutka, a musím teda říct, že ten pán mi mluví z duše a téměř s každým slovem to bych mohla podepsat. Jako. Pan Peroutek, taky tvůrcem, jeden z tvůrců ty nový ústavy, a to se tak krásně snoubí s tím, o čem budeme mluvit za chviličku, až je to prostě neuvěřitelný. A přitom ti lidé spolu vůbec nespolupracovali na tom vytváření těch systémů.
každý šel svou cestou. Tady je jasný důkaz, že pokud lidé jsou schopni se nad věci, nad věcma zamyslet a jít do hloubky, do podstaty, že dochází ke stejnému výsledku. To je velmi důležité zjištění, ano. Takže tak matematická rovnice mívá obyčejně jenom jedno řešení. Ano, a to správně, ano. Více řešení mají pouze goniometrické funkce. Tam se můžete dopracovat třeba k výsledku třemi způsoby. Jo, tak tam by je to možný, ale v matematice, v rovnicích, tak tam je jenom jeden výsledek. A správný výsledek, a tak je to asi i v tom životě. Jo, v řešení těch problémů. Já mám obavy, že ty víc řešení a všechny nesprávný jsou v těch genderových funkcích, které tady nám neustále hrnou do hlavy. To má tisíce řešení a všechny špatně, že? Takže to nemá s matematikou ani s tím nic společného. To jo. Paní Jano, já vám moc děkuji. Ono totiž je 18 hodin a já musím pomalu přepínat už na další. Hezký podvečer, pořád. Pane Pavle. Naslyšenou. Ano, naslyšenou, děkuju moc, naschledanou. Tak, to bychom měli paní Janu. No a hodinka nám utekla jako voda. Já jsem ani nestačil dočíst ten článek, jak se tady jsme si okolo toho rozpovídali, ale bylo to o tom prostě, jak to vše bylo dříve jinak a jak to nabralo takovej švunk, jak se říká, takový kvalt a ty děti už dneska nejsou absolutně schopný přemýšlet trochu do hloubky. Je to všechno povrchní, všechno se to honí za penězma a tak dále, a tak dále. Takže doufám, že příští pořad nás vrátí nebo dostane do budoucnosti, která je úplně jiná, která je na principu spolupráce. Teď vám tam dám nějakou písničku a zkusím se spojit s našimi dnešními hosty, kterými měl být inženýr Jiří Šlimbach a Libor Mikš. Takže zatím.